Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. A jen pro ten pocit stojí za to navštívit novou výstavu v Muzeu Vysočiny Jihlava, která se jmenuje Za dámu. Tvůrci výstavy nevynechali ani negliže, říkám to správně. Říkáte to velmi správně, je to negliže a tady za tím paravánem je to takový chyták pro pány, kdyby náhodou přišli a dokonce jsme si to na jednom pánovi otestovali, ještě než se otevřela výstava samotná a podařilo se nám, že ode dveří zamířil rovnou za paraván. Takže to funguje. Ve výstavě jsou také vystaveny takzvané zlaté lilie z Číny. Kde se to vzaly a jak vlastně korespondují s celou tou výstavou? Můžeme se na ně podívat? Tak vidíte sama, že jsou tady úplně v samostatné vitrínce, úplně se samostatným textem. Já jsem je sem dala z toho důvodu, že je máme tady v depozitáři v Jihlavě a dlouho jsme se domnívali, že se jedná o nějaké dekorativní botičky nebo... Až teprve jsem zjistila, že se jedná o skutečně originál čínské botky, které si obouvaly čínské ženy. A pokud se ta výstava linula v tom tématu jako za dámu, tak jsme si vlastně udělali takový exkurs do jiného světa dílu a tam dáma, aby měla lepší naději nebo větší předpoklady k výhodnému sňatku, tak jeden z nejdůležitějších věcí byla ta malá nožička. To bylo prostě pro čínské muže něco fascinujícího naprosto a dokonce jsem se dočetla v literatuře, že takovým úžasným zážitkem, přímo erotickým, bylo pro muže ty boty zouvat a nebo být přítomen péči o ty nebohý nožičky znetvoření, jo? Což mě přišlo opravdu až uchylný, ale říkala jsem si, pokud se rozplyneme v dámě z první republiky, tak bychom se taky mohli uvědomit, že prostě ne všechny dámy na tom byly vždycky stejně. Použila jste krásný termín, pokud se rozplyneme s dámou první republiky. Když sem chodí opravdu třeba mladé ročníky, mladé dámy, mladé slečny, máte možnost pozorovat, jak se vlastně na tu krásu tváří? Říká jim to něco? No, tak já se přiznám, že tu možnost nemám, protože pro mě výstava vlastně dodělala se, otevřela a od té doby zase sedím u papíru v kanceláři, takže bohužel, ale ráda bych to někdy viděla, jak reagují a vlastně jestli o to mají zájem nebo jestli vůbec toto obdivuju. Vím, že pro naše a starší ročníky je to bombónek. Z vás úplně sála nadšení z té výstavy. Čeho jste si třeba nejvíc užili, když jste ji instalovali? No, my jsme si vlastně užili, tak naše výtvarnice, hlavně té kombinace a potom česali paruky a co se s čím hodí, co se k čemu hodí. No a já jsem zase pořád dbala na to, říkala jsem si, aby to mělo hlavu a patu, aby to vlastně mělo nějakou myšlenku, aby tam prostě byla v tom nějaká myšlenka. No, tak doufám, že jsme ji sem trošku dostali. No. A ještě jste neprozradila, že jste si i sami některé modely tak trošku vyzkoušeli na sobě. Trošku jsme si je vyzkoušeli, protože tahle ta sbírka je, jak jsem už zmínila, paní Růžičko, je to její soukromá sbírka a ta paní Růžičková ty věci používá. Ona je nosí na ty různé průvody a na ty šermířské slavnosti a podobně. Takže jsme měli spolu domluvené, že třeba některé věci ani, že by nemusely být ve vitrínách, takže jsme si dovolili i ty pokrývky hlavy teda si na hlavách vyzkoušet. A uvidíme to někde, ten výsledek? Ten výsledek vlastně je možné vidět na úvodní tabuli, kde teda nás tady vlastně čtyři pachatelky z muzea plus majitelka sbírky jsme tam opravdu teda vyvedení v těch kloboucích. Já vám moc děkuji a ještě dodám, že výstavu můžete navštívit do 28. března. A teď zavřete oči, odcházím.